Hello my friends. Hello my friends a vítejte u dalšího videa. Dnes Shelter, ta nejzábavnější, nejpohodovější hra, která kdy spatřila světlo světa. Budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Ano, tady přesně se všema čtyřma dětma. No nic. Musíme se dát dohromady. Musíme se sebrat, dát se dohromady. A pokračovat v cestě. Shell Lee. Spunky a Larry. Opovažte se odejít, protože tohle vypadá jako velice nebezpečné území, které se mi fakt, ale fakt nelíbí. Takže předpokládám, že všechna naše dítka musí zůstat v tomhle kruhu a pokud v něm nezůstanou, stane se asi něco velice špatného. A já odmítám, aby se cokoliv špatného po minulém dílu zůstaňte stát. Kam běžíte? Zůstaňte. Pojďte, pomalu, ale jistě. Opovažte se ode mě vzdálit dál než na dva kroky. Tahle hra, dámy a pánové, tohle není takhle jaká hra, to je to naprostá hororovka. Ta nejdrsnější, kterou jsem kdy viděl. Žába, znič. Výborně. Takže, kdo pak chce krásnou žábu? Ani nevím, já jsem úplně zapomněl na to, jak vypadá kdo. Můžete prosím, nikdo nechce žábu, že se od nějak neřadíte? Shell, Lee, Spunky a Larry. Dobře, že Larry. Výborně, nevím, že jí dostal Larry, což je dobře. Ano, pomalu jdeme. Jdeme, mé drahé děti, prostě půjdeme. Nic nás nezastaví, vy nevypadáte úplně jako zdravě. Jste poměrně vybledlí a to se mi opravdu fakt nelíbí, ale tady žádné jídlo není, takže vás nebudu moc ani nakrmit. Takže jestli mi umřete hlady, tak budu velmi, velmi nespokojený. Ne, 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 ne. Neběhejte, jenom se unavíte, zbytečně se unavíte, pokud budete běhat, tak se synové a dcera smrti, ano, synové a dcera smrti, přesně tak. Dcera, bohužel už jenom dcera, ale to je jedno, musíme se sebrat. Já bych potřeboval nějaké jídlo někde najít, nevím teda přesně kde, ale někde ho potřebuji nutně najít a tady žádné není, protože asi jídlo je tady velice nedostatkové zboží, že? A, perfektní, hned tak jsem to dořekl, děkuji hro. Děkuji, krásný lese, takže kdo chce, tady Lee potřebuje velice... To není Lee, to je Larry. Já jsem nechtěl dát to jídlo Larrymu, ale Leemu, ale bohužel, protože už s tím nic neudělám. Takže, dvě děti jsou nakrmené, stále dvě nejsou a to je velice, velice nepříjemné, vůbec nevím, jestli jdu dobře nebo ne, ale budu v to doufat. OK, táháme se nahoru, drahé děti, šplháme. Opažte se v lesto kruhu, vy jste poměrně blízko toho konce kruhu. Já nechci, aby si na vás něco přišlo a vy byste byli kompletně zdevastováni. Ne, opovažte se jít ven. Opovažte se. Já už nikoho nemůžu ztratit, nemůžeme si to dovolit, mé drahé děti. Pojďte se, tady je krásný potok. Obdivujte tento potok a místo toho zabijí žábu. A místo toho, abyste tady skákali, obdivujte potok. Šel pod sem. Děkuju. Ne, že už jenom Lee. Ještě Lee. Dobře, ještě Lee potřebuje nakrmit, ale nevím teda kde mám najít pro něj nějaké jídlo, ale bude ho velice nutně potřebovat, takže doufám, že to Lee zvládne. Ne, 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 kam to běžíte? Kam to běžíte? To mi nedělejte. Ještě jednou také odběhnete a já vás osobně přerazím. Ne, abych vás zabil, ale věřte tomu, že určitě nechcete se dočkat toho, co se stane, pokud se takhle zaběhnete ještě jednou. Takže prosím vás, mé drahé děti, zůstaňte tady a nechoďte nikam. Já potřebuji najít to jídlo někde, kdekoliv, protože jinak... Jídlo! Jídlo, Lee, pojď sem, přestaň tady chodit sem a tam a pojď sem, aby smohl tohleto, abych tě to mohla narvat do tvé držky, dělej! Děkuju, děkuju velice mnohokrát. Takže všichni jsou nakrmení, krize zažehnána, všichni jsou v pořádku, aspoň teda v rámci mezí. Pomalu, ale jistě, nebudeme dělat žádné prudké pohyby, mé drahé děti, protože tohle je velice nebezpečné území, asi teda, předpokládám, protože tady praskají větve jedna za druhou, a když praskají větve, tak rozhodně nechce dát, výborně se vezmu sebou. Nebudu to zatím používat, ale vezmu si to sebou, protože to velice nutně budeme potřebovat, mé drahé děti, tamhle je další, ale teďko nepotřebuju. Hlavně rychle nebledněte, hlavně zůstaňte krásně hnědí a bude všechno v pořádku. Garantuju vám, že bude všechno v pořádku, mé drahé děti, bude všechno v pořádku, tak přestaňte utíkat, nebo to v pořádku nebude, je vám to naprosto jasné. Protože pokud ne, tak vám to asi brzo dost jasně vysvětlím, mé drahé děti.
Tak, takhle hezky spořádaně pojďte za mnou a všechno bude OK. Nic se vám nestane, nic vás nezabije a budeme žít spolu šťastně až do smrti. Je vám to jasné, mé drahé děti? Pevně doufám, že ano, protože pokud ne, tak si mě za chvilku nepřejte. Tady to vypadá velice nebezpečně a já mám pořád, jak pořád držím, nevím, co je tykev nebo něco. A to je velice, velice nebezpečné, jelikož nebudu moci reagovat na blížící se nebezpečí, které doufám, že nepřijde. Ale nikdy nevíme. Já čekám, že za chvilku zase praskne nějaká větev. Což bude velice nepříjemné, jelikož jakmile praskne větev, tak nevím, že jsou jako splašené a musí prostě někam běžet, někam ode mě. Což je pro ně to úplně nejhorší, co mohou dělat. Kdybyste třeba, to už je to tady, já mám nepraskla větev, běžíte, mé děti běžíme, ano, jen si utečte. Víte, úplně jedno, víte, co kdybyste si prostě utekli, kam až běžíte, byl, pojďte za mnou a všechno bude v pořádku. Když se budete držet u mě, tak se vám nic nestane. Já vám to garantuju. Já vám garantuju, že se prostě nic nestane. Není to jenom tak, že bych to jen tak řekla někam do vzduchu. Ne, já to myslím vážně. Protože Lee se pomalu, ale jistě začíná vyblednovávat. To je normální české slovo. Samozřejmě. Chtěl by to někde už jako někam dojít, ale zatím jsme nikam nedošli. A to je velice... velice nebezpečné, protože dokud nikam nedojdem, stále se může stát spoustu věcí, tak za chvilku prase další větev, je to úplně jasné. A měl to musí být naprosto připravený, teď mě dokonce vyděsil, že tamhle kruh se tam rozsvítil. Ano, začíná být velice paranoidní, ale dostali jsme krásnému jezírku. Ale to jezírko je krásné, neznamená, že bude bezpečné, to vám nikdy nemůže být nepodezřelé, tam se něco hýblo a nevím, co se hýblo. Zase se něco hýblo, tady něco skáče. Na něco všude skáče, nevím kde. Doufám, že to je jenom žába, ne něco hroznějšího. Tohle to mě velmi děsí, dámy a pánové. Tohle není takhle jaká hra, dámy a pánové. To je ta nejvytrácející hra. Nevím, co to bylo za slovo, ale prostě tahle hra. Mám hraje na nervy tak jako žádná jiná hra. To jsem ještě nikdy neviděl. Praskavitev. Dobře, běžte tady tím směrem. To je perfektní, děti. To je přesně, co vás chci. Běžte tímto směrem, kde se vám nic nemůže stát, protože já tím směrem mám namířeno. To je ono, děti. Pokud budeme chodit takovýmto tempem, takovýmto směrem, tak bude všechno v pořádku. Všechno bude v pořádku a nic se nikomu nestane, je vám to jasné? Tak to říkám já, vaše drahá matka, takže prosím. No, mi to se mi vůbec nelíbí tady to. My dáme asi skočit dolů, ne? To je hovadina. Naprostá hovadina, já to nemůžu ani uložit, to mě na tom nejvíc vadí. Ne, co děláš? Co dělá? Okej, okay, klid. Klid? Nechoďte k tomu okraji, vy jste absolutně... Teď jste vám někoho strčili dolů, ještě jednou tohle to uděláte a já vás osobně schodím z toho okraje sama. Samozřejmě jenom obrazně řečeno. Tohle mi nedělejte, mé drahé děti, půjdeme tady tudy, tady to vypadá jako mnohem lepší cesta, takže prostě půjdeme tudy, kde se vám nemůže nic stát, možná ano. Hrozně zajímavá ta obloha, to je taková... Ano, tohle tady je velice stylizovaná, já mám rád stylizované hry. Víš, než cokoliv jiného. Co nemám ale rád, je když mi moje děti neposlouchají. Takže prosím, mé děti, poslouchejte mě a dojdeme k lepším zítřkům. Tam nejsou lepší zítřky, tam je jistá smrt, což je velký rozdíl oproti lepším zítřkům. Mé drahé děti. Ale vy to asi nejste schopni pochopit, protože jste tak malé a nemáte žádné životní zkušenosti. Jakmile budete mít, tak poté mě můžete poučovat o tom, co je bezpečné a co ne a kde jsou lepší zítřky a kde ne. A věřte tomu, že tam, kam jste šli, rozhodně lepší zítřky nehledejte. Tak, dojdeme někam sem, to je perfektní, zalezeme si sem a budeme naprosto v bezpečí. Mně se vůbec nelíbí, že tady je ta vysoká ta... To není vysoká, to jsou nějaké vysoké květy. Se mi vůbec nelíbí, protože to znamená, že to je určitě něco velice nebezpečného a já nechci mít tady nic nebezpečného. Takže pro jistotu budeme chodit skrz ty květy. To zní jako velice dobrý plán, děti. Vy asi nechápete proč, ale jednoho dne budete dost staré, pokud teda nezemřete, a poté to pochopíte. A konec. Nikoho jsme nestratili. Perfektní, jsme stále pět. Protože se mnou, ale vy jste stále čtyři. Tenhle ta řeka se mi vůbec ne... vy chcete jíst, mé drahé děti, vy chcete jíst, no, tak. Za odměnu teda, že se to zase... Opovažte se skočit... No, výborně. Tak, pojď ty. Nevím, ten někdo si, to jsi Spanky? Ano, to je Spanky. Takže Spanky dostane na jíst a jdeme dál, mé drahé děti, jdeme dál. Nic nás nezastaví v naší cestě dál.
Tak. Možná teda, protože vykončí nás něco brzo zastaví, ale zatím na 10 minut teprve natačí, máme spoustu času na to dovést naše děti do bezpečí. Na druhou stranu máme taky dost času dovést naše děti k naprosté zkáze. Což je samozřejmě ta horší situace. Já se mi vůbec nelíbí tahle ta řeka. Ale pokud se jim budeme moci vyhýbat, tak jsme zatím naprosto v pořádku. Hrajem toho taková příjemná hudba, nic děsivého. O, tamhle máme něco na zabití, tamhle něco máme, mé drahé děti. Takže sledujte a užte se, jak se správně zabíjí malá krysa. Nejprve si vlezete nenápadně do trávy, kde vás neuvidí. Doufám, že nás neuvidí, protože ona jde poměrně blízko, ale to je jedno. Aha, neviděla nás, tak. Ale ona jde pryč od nás, takže doufám, že ji stihnou. Moment, drahé děti, uvidíte něco, co jste ještě nikdy neviděli. Tak, teď ji nadběhnete ze strany a poté ji naprosto zničíte. To je ono, mé drahé děti. Tak, jsem se krásně naučila. Larry. Na. Larry. Máš ji pod tvýma nohama. No a teď si tady vyskakuj, jak chceš. Larry. Tak, dokonale. Kudy máme jít? To mě strašně zajímá, kudy máme jít. Moment. A tady další jídlo. Nejprve musíme samozřejmě naše stravování zařídit lípocem. Ne! Dej to zpátky, já jsem mu vyrval to jídlo zuby, ale to je jedno, protože je potřeba shell. Shell nebo lead, takže jsem dal shell. A tam je ještě něco, ne? Nebo to je jenom něco, ne, to vypadá, že tady nic není. To je jenom nějaký jakýsi krtinec. Takže pojďte, mé drahé děti, půjdeme někam, ale nevím kam. Neříkejte mi, že já musím překročit tu řeku. Já musím překročit tu řeku. Tahle ta vlna nás určitě zničí. Ano, já si to vidím. Moment, jo, aha, my jsme v bezpečí za kamenem. Takže tamhle, dobře, jídlo, jak chcete, že já tam najíst lípocem, opažte spadnu do té řeky. Já už myslel, že šel byla ošploknuta, no to je nebezpečné. Šel zalez, nechoď tak blízko k tomu okraji, to je velice nebezpečné, šel, tohle to mi nedělej. Jsi si jistý, že jsme v bezpečí za tím kamenem? Mně se to moc nezdá. My to přeběhneme, mé děti. My to musíme přeběhnout, tamhle je vlna. Máme na to z času? Běž! Utíkejte, mé drahé děti, tohle je naše... Lišky! Děti, stůjte, zastavte se! Ne, já se nebudu ani koukat dozadu. Jestli teď skončí hra a řekl, že všichni chcípli, tak... Ano. Ne, co děláš? Zalez! Tohle je velice nebezpečné. Lišky běží pryč, ale to je dobře. To je velice dobře. Já nemyslám pořád 4 nebo ne. Možná ano. Možná ne. Ale tam jsou ty lišky, které se mě poměrně děsí. Šel, co tam děláš? Zalez zpátky a už tam nevylejzej. Budeme následovat, mé drahé děti. Raz, dva. Tři, čtyři. Se všichni. Je to v pořádku. Je to v pořádku. Jsme všichni. No, tohle je tak... Tohle je opravdu hra vyloženě na nervy. Ví seš kterákoliv jiná. Nikdy jsem takovéhle nervy při hraní hry neměl. Tak pojďte, děti, půjdeme. Ne, kolem mlček a vidím ale jenom jedno, což je velice nebezpečné. Lid, zalez zpátky a nedělej mi tohleto, protože to je velice, velice nebezpečné na to tohleto dělat. A tam máme jídlo, ale nevím, jestli momentálně ho budu moci jaksi vzít. Satano. No tak, dobro. Děti, zalezte. Neskvíkejte tady a zalezte. Neskvíkejte. Ano, to je úchvatný mix češtiny a angličtiny. Dobře. Někdo si to vemte, ani nám nevidím, kdo tam je, ale někdo si to musí vzít, ta náma, tady máte. No, někdo si to sám vzal. Ano, někdo si to vzal, nevím teda kdo, ale někdo si to 100% vzal, takže. Kde jsou ty zaprodané lišky, by mě zajímalo. Ale je to velice nebezpečné, děti, držte se při zemi. Držte se při zemi a ve vysoké trávě a nic se vám nestane, to vám zaručuji já, vaše drahá matka. Jestli někdo vyleze, tak je synem nebo dcerou smrti. Jsem? Já nevím, já nevidím. Dobrý, vidím. Zalezte sem. Tak, ono, to je ono. Přeběhneme sem. Já... Mě velice děsí, že tady někde jsou ty lišky. Já nevím kde. Velice mě to děsí, abych řekl pravdu. Já nevím, jak moc mě to děsí. Ale zatím je nevidím. Zatím. Neznamená, že za chvilku neuvidím. Možná odběhli, možná byli tak vystrašeni mnou, jakožto nejdrsnější jezevčicí na světě, že prostě odběhli. A udělali dobře, protože jinak by rozhodně
nepřečkali tento den bez úhony. Já se musím stále rozlížet, protože stále nemohu být někde poblíž. A já odmítám, aby mé děti byly zabity nějakou zapranou liškou. Takže pojďte děti, budeme stále lézt ve vysoké trávě, protože to je mnohem bezpečnější, než cokoliv jiného. Ale protože lišky opravdu zmizely. A jsou to plachá stvoření. Bojí se takového živočicha, jako je jezevec. Já si myslím, že jsou drsné, ale ne, víte, nejsou vůbec drsné, bojí se malého pitomého jezevce. Ne, takže bychom sem byl nějak pitomý, to samozřejmě ne, my jsme ti nejchytřejší jezevčí. Jezevčí, to nemá žádný, ten vůbec nejde, co jsem chtěl říct. A to je jedno, jsme nejlepší jezevčí rodina na světě, tak to je ono, jsme ta úplně nejlepší a nejchytřejší jezevčí rodina na světě, která přežije celou naší cestu bez jednoho jediného, bez přílišného úmrtí, tak to je mnohem lepší, takže tady to myslím velice nevím, tam určitě, to bude určitě nora těch lišek a oni se nám schovali. Děti, tam tudy nepůjdeme, protože já se bám, že na nás vyskočí a zabijou nás a to by rozhodně nebylo moc příjemné. Určitě by to bylo nepříjemné jak pro vás, tak rozhodně pro mě. Protože já si nedovolím žádné další citové vydírání. My tam tudy musíme samozřejmě, protože proč ne, že? No může třeba těm dětem říct, že prostě tady zůstanou. Ať prostě nechodí za mnou chvíli. To by to mnohem lepší, protože já se tady velice obávám nějakého velkého nebezpečí, já hlavně nevidím. Já budu sledovat tu noru, já tu noru budu sledovat, já budu sledovat, zase z ní něco nevyřídí a nezničí nás tam celou naší hierarchii. Vypadá to, že ale ne, takže můžeme jít v klidu. Řekl jsem v klidu? My to jsem tím. V naprostém neklidu můžeme jít dál, jak se přes tohle mám dostat, tamhle jde vlna, jestli ta vlna vyskočí na ten, na tu kládu. Okej. Drahé děti. Pro mě se si čeká ta největší zkouška, kterou jsme zatím museli podstoupit. Já se strašně obávám toho, že prostě ta vlna smete nějaké z našich dětí. To by bylo velice, velice nepříjemné. Já nevím hlavně kam ta vlna až může jet. Ona ta vlna stačí, ona ta vlna na to stačí. To se mi vůbec nelíbí, dámy a pane, to se mi vůbec nelíbí. Můžeme šít trochu dál. Opačte se. Hlavně, aby někdo nespadl dolů. To by bylo velice, velice nepříjemné. Okej. Já nevím, jak můžu jít ještě daleko. A poměrně se děsím toho, jak daleko můžu jít. Tamhle vlna to nikdy nemůžeme stihnout. Oh, děti už se trochu ocákány. A to jsme ještě docela dost daleko. Okej. Já by to musel přeběhnout. My nemůžeme ani se, my to musíme prostě nějak přeběhnout. To nemůžeme nikdy stihnout. Neříkejte mi, že tady musím prostě nějaké dítě obětovat. Já odmítám tady nějaké dítě obětovat. Ale my to musíme udělat, protože jak půjdeme jenom o kousek dál, tak už vidíme, jak nás ta vlna smete. Možná můžeme ještě kousek dál. Já se odvážím o malý kousek dál. Opravdu o malinkatý sem půjdeme. Hlavně, ať nás to tady nezabije. To by bylo absolutně tragické. Děti jsou stále v pořádku, děti stále žijí. Nikdo neumřel zatím. My tam musíme přeběhnout. Já to prostě musím přeběhnout. Běžte, utíkejte. Děti, utíkejte. Děti, utíkejte. Děti, běžte, běžte rychleji. Děti, běžte, co nejrychleji to jde. Tam už jde vlna. Nebudu se koukat za sebe. Odmítám se koukat za sebe. Já jsem slyšel nějaké vysoké pískání. Máme aspoň dvě. Dvě máme aspoň. Kde jsou ty ostatní? Jsme čtyři. Tohle to je... Ne, proč? Ono to nekončí. My musíme přeběhnout tu řeku znova. Já nevím, proč to ta hra má zapotřebí. Proč? Co tady je? Tady nic není, děti. Co tady chcete? Tady žádné jídlo není. Vůbec žádné tady není. Proč tady skáčete kolem nějaké díry v zemi, když tam nic není? Běžte za mnou. Tak, děkuju. Děkuju, děkuju. Protože čeká další zajímavá pasáž, mé drahé děti, budeme opět přebíhat přes... Ne, já nevím, tady to trochu vyletí na břeh, ne? Pokud jsem si dobře všimnul. Ne, nevyletí, dobré. Takže můžeme jít o kousek dál, mé děti, o kousek dál, jenom o malý kousiček dál.
Pojďme sem. Pojďme sem. A pak to přeběhnem. Možná, snad. Děti, připravte se. Za chvíli to přijde. Utíkejte! Utíkejte! Nezastavíte se, běžte rychleji, nemáme čas, musíme utíkat, vlna už běží, mé drahé děti, vlna už běží a už odběhla, doufám, že jste tady všichni, jsou tady všichni, výborně, kam teď? Moment, kam teď? Jídlo, výborně, jídlo. Pojďme doprostřed, protože tady to je mnohem bezpečnější, pojďte sem. Kam máme jít, ale teď to nějak nedochází. Pojďte sem, tak hezky pojďte kolem, tak to je perfektní šel, dám to třeba tobě. Dokonale, tamhle je nějaká jeskyně. Haha, tam tady určitě musíme jít. To vypadá, že je ale strašně daleko, tam nikdy nemůžeme dojít. A co má to vůbec bude, já nevím, jestli tam bude tudy cesta dál nebo ne. Děti, já nevím, jestli to je dobrý nápad tam stát. Co? Je to dobrý nápad, nic tam tady nestane. Ale prosím vás, vyhněte kousek sem, protože já nechci, aby se vám něco stalo posléze. Larry, pojď sem. Larry. Ne! Opačte se to někdo jiný vzít. Larry, tady. Seber tu kedlubnu, nebo co to já ani nevím. Děkuju. Tak. Kam tady? O, možná musíme vyspěhat na ten kámen. Aha, tamhle na ten kámen se to nedostane, takže... Když vyšplháme na tenhle ten kámen. Co třeba tenhle ten kámen? Vyšplhal to na tady ten kámen? Nevyšplhal, že možná musíme na tenhle ten kámen, což vypadá jako velice náročná věc, mé drahé děti. Jestli tam vyšplhám, jestli tam dojdu a pak zjistím, že tam nejde vyšplhat, budu velmi, velmi nespokojený. Musíme to nějak naplánovat, děti. Musíme tohle nějak naplánovat. Ale ten kámen vypadá, že bude ideální místo. Otázka zní, kam máme jít potom? My se musíme jít nahoru po proudu. Což je jako velice dobrý nápad, že? Děti, běžte, zkusíme. No, je tam nemůžu? Je to, že tam nemůžu vlíst? Nebo musíme z jiné strany? Třeba? Musíme třeba takhle tady tudy? Takhle tady tudy vyšplhat? Já tam nemůžu, my tam nemůžeme vyšplhat. Děti, běžte zpátky. Plán B. Utíkejte, výborně. Kam mám jít? Ne, jako já nevím, hra mi říkala, že se můžu teoreticky schovat za kameny. Já nevím, jestli to je pravda nebo ne. Ale já se tomu musím otestovat, jestli to je pravda nebo ne. Já tomu nevěřím, ale... Ale tamten ten kámen, za tamní kamenem jsme teoreticky podle nápovědy hry v bezpečí. Takže jestli mě to zabije, tak prostě budu vinit hru. Běžte, děti! Tam se za tento kámen! To se sakra může stát! To se mi vůbec nelíbí, to nemůže fungovat. Ale prostě nemůže fungovat. Fungovalo to, ha! To je bezpečí, OK. Další cesta je tamhle, to je strašně daleko. Tam se nikdy nemůžeme dostat. Zůstaňte tady na chvilku, ano, zůstaňme na chvilku tady. Tady postupně, tak půjdeme tady tudy děti, takhle tady tudy. A musíme rychle vyběhnout a přeběhnout tam. Běžte! Běžte, mé děti! My to dokážeme! Onemo, jste strašně daleko! Oh, jsme tady. Pak tam. OK. Počkáme se ještě na jednu vlnu. A pak to přeběhneme. Společně! To dokážeme! Společně dosáhneme našeho cíle! OK. Je to tady, děti. Je to tady. Běžte! Běžte sem! To je nějaký malý kamen. Já doufám, že mě tady ten kamen ochrání. Ten je nějaký malý, co mi vůbec nelíbí. A někam potom. OK. Jsme všichni. Já mít tamhle, to je strašně daleko, jak tam prostě dojít. Já nechápu, jak tam dojít až tamhle, to je hrozně daleko. Au. Utíkejte. Já se nebudu ukázat za sebe. Odmítám se ukázat za sebe. Jsme tady. Jsme tady všichni. Držte se hlavně. Zabojněte vaše drápy do země. Jak je tady to ještě dala? Jak to musí ještě dlouho trvat? Proč tady nemůže být konec? Proč nemůže hra říct, jo, jste nejlepší, jste úžasní a vyhráli jste. Ne, ono to musí dál a dál a dál. Děti, pojďte sem, hezky se tady seřadíme, tak.
Tak tamhle, to je zase hrozně daleko, ale snad to dokážeme. Utíkejte, utíkejte sem, to je malý kámen, to je strašně malý kámen. Děti, schodit se, tak, to je ono, to je ono, to je přesně to, co potřebujeme. A ok, pak až tamhle. Myslím to vážně, že pak až tamhle do zádu, to, tam nemůžeme nikdy dojít, ne? Když možná, že ano, no to je, mě tam přijde, že to je strašně daleko, tak pojďte děti. Jedeme. Tady už je páže konec, tam už je konec děti, my se skoro tam, my to dokážeme. My to dokážeme, musíme si věřit děti. Bacha, už to jede, už jede vlna, držte se. Oh, držte se z... ne zuby, no zuby nechty, ne, zuby drápy se držte. A budeme v bezpečí. Nebo tam ještě není konec, tam je nějaká kláda, nebo co. Nevím, jestli tam je konec nebo ne, ale je mi to úplně jedno, děti běžte. Sem. Malinkáte přeběhnutí, pojďte sem, tak, hezky se tady seřadíme a potom kam? To je dobrá otázka, kam potom? Kam potom? Támhle? Asi támhle. Dobře děti. Já věřím tomu, že dokážete tam dojít. Já vám budu věřit. Já jsem matka, která ve vás věří, takže běžte. Běžte, jak je to ještě daleko? To nikde nekončí, ono to je nekonečné. Pojďte sem, tak jste tady, perfektní. Moment, tady je pevnina, tady je pevnina. Děti, utíkejte sem, běžte sem. Jsme tady na pevnině. Jsme na pevnině, děti. Ale to neznamená, že jsme v bezpečí, tady může být nějaká liška nebo něco. Jestli jsme nějaké ptáky, ale vypadá, že to jsou nějaký míru milovní ptáci, to vypadá, to je dobře. Ok, opatrně děti, velice opatrně. Musíme být extrémně opatrní. Já slyším nějaké ptáky, to se mi vůbec nelíbí. Nevím, protože jako, to je tak paranojní z téhle hry. Pojďte sem děti, tady, Lee, sežer mrkev. Co to je, to se mi vůbec... Proč ty ptáci tady mávají křídly? Ptáci nemávají křídly jen tak bezdůvodně. Ty mávají křídly pouze z nějakého dobrého důvodu. Pojďte sem, tady, na... Žer. Výborně. Ah. Dobře, tady se ale cítím rozhodně více v bezpečí než v té vodě. Mnohem více v bezpečí se tady cítím. Tak pojďte děti, pojďte. Za mnou. A nic. Ok, jak chcete, no, když tak nedáte, tady máte. Šel, to jsem zrovna nechtěl, abys to ty zrovna sežrala, takže si to vezmu od tebe, děkuji. Protože to musí snít Spunky. Takže Spunky, na. Výborně. Jdeme dál děti. Pokračujeme ve velké výpravě za dobrodružstvím. Další. Ale mám tam říkat, třeba nevím. Bude to prostě nějaká tykev. Ano, bude to tykev. Tady někdo si to vemte, mi tu pa jedno kdo. A už si to někdo vzal, že to tam se vám nenechali jednak ležet. Kde seš? Tady, proč tady stojíš? Pojď za náma. No, sněz to a pojď, děkuju, Lee to byl. Něco mi říká, že se budeme muset vrátit ještě jednou do té vody. Já se tam nechci vracet. Ale protože budeme muset, ale to jenom přeběhneme, to je lepší. To je mnohem lepší. Musíme asi na dvakrát, ale. Asi já se slyším, jak tady něco dupe. Oh, žába! Znič! Tak. Šel pod, je trochu vybledla, mi přijde. Šel, pojď sem. Tak, výborně. Takže krok jedna, zalíz za ten kámen, za tento kámen. To je náš první krok děti, takže počkejte si na vlnu. Vlna přichází. A utíkejte děti. To je ono děti, tak, pojďte sem. Počkejte si. Vlna jde. Vlna přichází, takže. Jednou a dvakrát a utíkáme, pojďte, jedu, nezdržujeme se, tak, to je ono děti. To je ono, teďkon, hlavně zůstat bezpečí do konce, tady překladám bude konec levelu, vypadá to jako konec levelu. Jedeme děti. Konec levelu, jsme stále 4, my jsme dneska nikoho nestratili. Vypadá, že to bude ještě na několik dalších epizod, nevím jak je ta hra dlouhá. Ale asi ještě pár epizod z toho bude. Každopádně, pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. A já bych se jmenoval Svislej, pane, my se jmenujeme do dalšího gameplay videa. Opáč se, skoč!
kolik jich tady ještě je? Výborně, ne, dobrý, perp, ne. Skoč, tam je cíl? Tam je cíl, tam. Už jsem tam skoro byl, ale ono se to celé mrvilo a musím mít celé od začátku. Což mi samozřejmě vůbec nevadí, proč mi to mělo sakra vadit? Ne, nevadí, bylo, že mi to nevadí, bylo tady zábavná, tady prostě zábavná.